Ahoj T2X55, hrajeme Dead by Daylight. Jo, docela jo, ale stejně úplně mě bolí břícho, to jak se bojím. Jo. Petře, máš si rozsvítit. Jsem rozsvítil. Jo, sorry. Já si tam víte, co mě sere? Lidi, Co? mě sere, že ty nejde vydělávat ty body, když hrajete spolu. Já běžím za tebou. Tak to by pak lidi podělávali si, že jo? Jo, by mohli nakupovat tak svině. By tam Ale generátor. Za tebou. Pojď za mnou. Pojď se mnou, dělej. Jak to tam řeže? Ty představ si tohle, natočíme real life tohle, jo. Jo! A tady bude ta zrůda. Tam je Česka, otevírám Česku. Běž mu to říct, no. Ne! Slyším něco. To debil! Já otvírám Česku. Tady je. Dobrý, motorovka je v dáli. Hej, on je fakt slepej, ale brutal. Dělej, já co na to. Buďte rádi, že je slepej. Hej, já jsem našel nějakou krabici. Ne, vidí mě! Kurva! Ale jdeme. Kurva, tady se dá schovat. Rohlíček samotný. Ty vole, Petře. Já slyším nějaký ječení. Já slyším motorovku v dálce. Já taky motorovku. Tady s tím běhá. Hej, okolo mě proběh a to musí být slepej, protože já klečou u stolu jako kokot. Ale chápeš, to on běžel přímo naproti mě a běžel dál, když jsem prohrabával Česku. Taky právě, naproti tě. Do píči běž o to! A teď si představ, že bys to... On je někde tady. Tady byl někdo. Uteč! Řekněte mu, že má i kladivo, on si myslí, že má jenom motorovku. Ale. Tady neschopný. Říkala jsem ti uteč, ty vole. Patriku, Ano, mám první generátor. jo, já už ten druhý skoro taky. Nějaký zasraný medic tady, jo. Do píči, jde po mě čurák. Do piči, poprvé jsem to posral na konci. Zrát nebudu. Au! Do píči. Petře, je u tebe nebo ne? Jo! Ale. Tys. Jsem mu to zablokoval. Jak on ale. Ty vole. Martka, co se mi považoval vzdorovat. Hodně na čurák, špinák! Ale. Je to za debilní schovku. Tys. Já jsem se podruhý zablokoval. Zničím ty tvoje hračky. Dobrý, už tak jsem mu zablokoval. Mám skoro od tebe i Jsme ten náhodou vevnitř, ne? Do píči, proč to furt po mně čurák? Může být v téhle? Jak to tam hledá? Jak Asi to nám komentuješ? že by v Do piči. Ježiš, já si ubližuju tím medkitem, já kretén. Do piči, zas to řeže, vole. Chyběj 3. Tady jeden je. A nemůžu ho najít. Už jsem ho udělala. Jo? Pojď, uteč. Ty vole, to nestíhám všude běhat. Zase nemůžu najít. Petře, jsi za mnou? Jo, bolí mě bříško, nevidíš Tady to? další. Tak jedem. Jestli to posereš, tak umřu, je ti to zas... Drž hubu, drž to. Dělej, piler s pilou už jde. Ty vole, dělejš, jedem. Do piči! Ale. Ne, pomoc! Máš to prácu v ruce, co? Ne. Tam máš, viď? Oooooooo! Ty jsi slíznul, a Petře, nedrž se. Petře, Ne, jo. Ne! Hoši, prosím, pomožte mi. Don't be Jeď, já mu jdu pomoct. Kde jsi? Dobrý, já už jsem přežil. Ty jsi utek? Ty vole, jak je možný, že mi vždycky zdrhnete? protože jsi slepej, vole. Jo. Ej, kdyby viděl, jak kolem mě běhal kolikrát. Ty vole, kde je? Přijde, že se blíží. Jo, Petře, víš, že mě na něm rozsekává. Vždycky to Další generátor, poslední generátor, hele. Já už ho mám skoro. To tady On slabý. je tady, já se bojím, já se bojím. Kokot slepý.
Do píči, hej, já už mám skoro poslední. Ty píčo, tak to bylo o hubu jenom. To je blbost, já taky teď už mám skoro ten jeden. Nice, tak schválně, jedem. Ty seš. 10%. Hej, já ho vidím. Ty píčo, to prochází, i když to netrfu. Ty zmrde. Tamhle je jedna cesta utěková. Už se oba dva vidím. Ono už to je? Jo, Patrik dal poslední. Až teď tenhle jsme ještě dělali. No jo, to je jedno, že jo, teď on jich je A tady kde? víc. On je tady, kdo jsem na to. Tohle ne. A kam mám utíkat? To je moje kukuřice. Uteď s ním, ať to otevřu. Kurva, žubu. Patriku, chcípni. Tak ale Cítě ty kurvo. on jde jenom po Patriku. Ty vole, Proč jsem než s tím, ty debile, když to tady otvírám? Ne, do píči. Tyko. Dělej! Do píči, ty zrudu! Dělej, otevři to, já se tam odplazím. Já se tady nechám. Já už to víš. Pičo. Jen si běžte. Do píči. Měli kamaráda vyjít. Já už To byl best play ever. Bingo. Kurva, ty zmrde. Tam ten háček. Aha. Jsem tady nechal udělat pro Čau. tebe. Zorovat. Běž! Běž! Neměl dělat. Ne! Hej tam na mě. Do píči! Jdu. Jak kurva! Půjdeme do mýho domečku. Ukážu ti moje vlastní háčky. Hele, ale máš komentuje. Baťákovi se mě zabíjí, vždycky to ale. To je čurák! Já jsem... Patriku, ty si utek taky. Já už jsem byl na půl za dveřma, já se tam plazil, vy zmrdí. Já jenom dál jsem viděl, jak ti bere na to rameno a já ty dál to utíká. Kdo to chcípnul? Já Já jsem vedle, jsem se tam plazil. kdo to tam ležel na té zemi? Jo, ty Petře, já jsem ti chtěla Hej, já to zachránit, ale nestíhám, tam ty vole. Jenže víš, co je nejhorší, že tohle by bylo v real lifeu, takhle by se to stalo v real lifeu, vole. Vadim běží a kouká za sebe, jak tam chcípá. Jo, protože se to bude posranej. No, bylo hrozně hezký, jak jsem se všichni vystřídal u týpáky a každý si ji ohmatal. Tak já říkám, uteč si odsaď a Patrik se vrátí, ty vole. Run.